Ahoj, děti. Strana nadepsaná m, prázdný čtverec, je zakončena čtvrtým cvičením. A já si myslím, že ho zvládnete zcela samostatně. Přerušte video, přečtěte si samostatně zadání a vypracujte. Já si myslím, že to zvládnete. Opravdu přerušte video, dejte se do práce. Děkuji, že jste pracovali zcela samostatně, ale pro jistotu si ještě ukážeme, jak jste postupovali. Nejdříve jste si přečetli zadání. Vybarvy políčko s písmenem M červeně, s písmenem A zeleně. Vzali jste si červenou pastelku a políčka, kde bylo M, jste vybarvili červeně. Dávali jste si pozor, abyste nepřetahovali, že jo? Žádný čmárání rychlý. Potom jste si vzali zelenou pastelku a vybarvili jste políčka, kde je A zeleně. Co vám vyšlo? Malina. To byl jeden obrázek, a teďka druhý obrázek zase. Červená pastelka M, takže tady je M, tady je M a tady je M. Taky jste si dávali pozor, abyste nepřetahovali. A zelená pastelka A, a ještě tady je A a tady. Sliboval jsem řešení, tak se na to řešení podíváme a porovnáme. Malina, Výborně. Stejná a teďka písmenka. 3 M, 3 A. Výborně. Já vám gratuluji. Zvládli jste tohleto cvičení úplně samostatně.